Okay. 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 So, hello guys, welcome back to another video. Today I'm with my boyfriend Robin and with my sister Jessica. So today we are going to be finally meeting up with a long time Tomasz and Adela. For a long time, we're back together, we're back in the game. Say it again because they didn't hear you. Tomášek Hrášek. Hrášek, rakos, před chvíli řekl čuráček. Čuráček. By to vůbec nikdo nezná. Tady víš, co tady znáš, Severu, fejkový trička, monka. Ty to znáš! Já to znám, a tam chodím na Trikanda. Kam chodíš? Do Severu na Trikanda. Ale ona Veš, veš! Co to je? Veš, No. veš! Ano, Jo. tričko. Jo. Social media killed romance. No. Sociální média zabilo romantiku. No. To víš, to No. znáš. No. To zná každý. No, to mám ve For You třeba. Taky. Co jako myslíš, že jenom ty máš TikTok, jenom ty máš telefon a Wi-Fi, no. Co si myslíš o sobě? Ty krávo. Tady zdysím. A ty co natáčíš, blbečku jeden? Co si o sobě myslíš? Jsi se vrál půjď domů, sám nikam nejdu. Dneska se, hej, budeme pít čistý. Nebudeme. Jo. Hej, Ty nebudeš pít. Ty čistý. Ty budeš pít čistý, jo? Já se pak večeru. Ne. A tebe chci vidět, aby si pil jenom čistý. Jako vím, že to je pro tebe novinka, ale budeš pít čistý, jo? Pro mě? Já piju furt čistý, vole. Já jedinej piju čistý, vždycky, i v country, všude, kde jsme, vole. Vždycky, já ještě vypiju víc jak vy, Michany. Vypiju třeba sám Pijeme flašku. čistý, čistý? Nevypil jsem minule sám flašku v country, sám a čistou. Já dvě, čistý. Nasi, Nice. Sundám dneska. Oh, Ale bolí mě hlavu, že mám nic. Když jste tam měli party, Children. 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 Tak to ne. Ukáž, jak ti to. Children. On Musíš to ale říct s tím přízvukem. Jo, proto on to dělá. Children. On dělá. Children. Musíš jazyk zdrovat. Children. Ukáž, jak ty to ty. Children. A vidíš, to nemá A ten ty? efekt. A ty? Počkej, se nevím, počkej. Children. Children. Musíš tam hodit ten britský přízvuk. Komu jsem zase sekl zapalovače. Ale teď to nejde. Jdeš pryč, ještě nechci. Beš. Children. Ještě jak úplně. Ne, asi. Children. Směli. Ukáž, jak ti to tu mají. His face, look at his face. Co? Wait, ještě jedno. Dělej, prosím. Children. Ne, to řekne špatně. Ne, řekl si to asi nejlíp teď. Children. Ještě. Children. Oh, cute. Mimi, children. Children. Štrudl. Štrudl. Ale bolí břicho. Já jsem angličan od malá. 75 kam jede. Do piči. Máme se taky potřebovat. Já jsem se nenávonil vlastně. Kurva. Ne. Ale no super. No, ty plní na kutě. Počkej. No, ty piči, to budu tak fakt jak děvka. Díky. Children. To je YSL. Co? To je Saint Laurent. To. To je Saint Laurent. Libre. Je to. To je nějaký fake, vole. Není to fake. To je kyselář. Jaká kyselá, jo? No, není to real. No real. It's fake. No, real. No real. It's fake. It's fake. Ale jako, ale zníš takhle líp? Ne, jo, teď máš takhle lepší, no jako lepší, no. Jo. Jo. A jak Real. dlouho to jede? Za Children. 5 minutes. Children. More si se mnou 7 Se let. nedím, když máte doma. Children. Ale takhle na mě mluvili v Anglii, takhle mi to učili, tak Ricky mě tak učil. A jak? Třeba já jsem řekl, dej mi zapalovat, já jsem normálně řekl, give me Laia. A on, Laja. nebo jak to říkal? Lighter. Lighter, ok.
A on mi říká, musí říct, jakože give me lights, a? Jakože takhle to mám říkat. Tak si s tebou dělal srandu. Ne, i Marta mi to říkal. Že tam seš, jak se říká, Give me light To jsem takhle britský. učila Eva, jenom že to udělá trošku gay, víš? jo, že to tak má Aby být. se To je ten znělo britský přízvuk, no. Ukáž? Give me light, Ne. Dělej. Give me lights, a? Give me lights, a? Focike, bitch. Kde je ten autobus? Where from the bus? Vodafone bus? Vodafone. Má to nějakou náladu, ne? Před barákem. To je Vodafone. To má. Tak jo, no. Ale ty kaničky, hej! It's broken. My shoes. It's broken. Fuck, man. To fix it. Nádám mi spustila ty boty. Ne. Dělej, fuck, Běž to man! si dělat sám. Shoes! Běž to si dělat sám. Hell! Motherfucker! Kdo si může dělat ze mě srandu, jsem jenom já. A když tu srandu nechci dělat, tak to dělat nebudu. No funny. Co budete dělat, když dám řidičák? Spát v autě. Ne fakt, budete mě mít rádi? Ne. A ty mě nemáš ráda. Protože budeš i falešně, když budeš na to schválně. Já musím jít tam, já nemám čas, No, ti nemám řeknu. místo v autě. No já budu upřímnej. A řeknu, nesahej na mý auto, nemám tě rád, vystup si z auta, neodvezu tě. Wow. Já normálně řeknu, ale nechci tě odvíz, pojď domů. Takže mě nemáš ráda. To byla sranda! You not love me. Like. Like. You like me. Will like People me. like me. Oh, Street like me. it's here. The bus is Oh, here. můžeš říct Já bus? jsem mestská. Já mám. It's here, Vodafone. Čeká, asi pípnu s kartou. Hey, we are here with Tomáš. Hey, What's long up, time gang? no What's see, up, what's up? and Anna. Long time no see, we're back together. So, why is my camera so dirty? Oh yeah, I got a new phone, guys. Yeah, no. You know? iPhone 15. Nah, close. Je? No. Říkal, že 15 máš, ne? Co? Že má iPhone 15. Ne? Do Kejtera? 14 Pro Max? Jo, 14 Pro máš. Yeah. 15. No. We're back together. So we are on our way to the Cantilage. Back again. Kolik jste nevyhráli ani jednu trofej? Jo. S sebou se sázet. To je jako kdybych hodil peníze do kašny. Aye, yo, aye. I showed them love and they showed man hate. These days that is expected. Outside with a bad one, she told me that I'm. Not kids. OK. Jakože pro mě, jako děti, jako jo? Anglicky má to řekni, jak se Love. More. Children. Yeah. Uchaty. Egon. Children. A ty zkoušíš mě, jako jestli mám anglicky. Tak to vyhod, Bora, jdeme na mě. No, chytám. Pozor na hlavu. No, chytám. Mami, hoď mi pití. So we forgot to record, so no vlogging for the rest of the night. We was drinking up and then this is the next day. Takže zdravíme lidi u dalšího vlogu. Dneska jdeme do zoo s Jessicou. Useš! S Robinem jdeme do zoo, jdeme si udělat nějaký menší výlet, když už je trošku hezký. Takže si jdeme sluníčko užít a taky za rybičkama.
Slony tam jsou taky, i Já mám šedý kalhoty, ne? Jako za slonama. Ok. A já jdu za medvěda. West. To, kapoj, ono vlastně. So we made our way to the zoo. To bych tam skočil s nima. Wow, it's so beautiful. To jsou mořský pany. No. Co by si dělal, kdyby jsem tam spadla? To nic, to by si zaplavala. Okay, so we're on the train. We're ready to go on the ride. Be happy. Be happy. Be happy. Yay! Put it over Get in, Mashinka. Okay, we're gonna be recording our way to the thing when it actually starts because we are waiting. So hot. Oh my god, we're going. It's like a roller coaster. Ja už padám. Já už lepší než to větru. Větruže. To už tady by se měl pál. Koukej, jak ty kopy se ti nezdá. Je to rané. Je, vidíš? Je takový Já bych se úplně spál, kdybyste někdo vypadl. No, já to budu. Oh my god, what's that? Did you see that? That's so cute. Way up the mountain. Up the mountain. Hill. We're gonna drive a bit longer. Nebo jsme tam? No, jdeme až nahoru. A tam jsou i sloni, žirafy tam jsou. That's the most beautiful thing. That's why it's all the way up. Ještě mě nebolí nohy, dobrý. So much fun on the train, so many people with us. Oh my god. This is cool. Wypadneš. Stop. Why? Hold it. No, why am I holding the drink? We just had a wasp attack. Wow, that is beautiful. It's that big. Tady ještě na to, já tak asi... Vidíš, že asi úplně malý plot? Okay, we're getting out now. Zafa. To. Co je tady? Co? Tady má... Uno? Uno. Pivo. Uno. Nechci. Ty máš? We have made our way to Bambi. That's so cute. Tak to jsme s Davidem srazili na silnici. Okay. Já jsem ji srazil. Ty jsi jedno z nich zabil, jo? Nevím, jestli jsem se nastala, ale byla kálo. No, tak to asi Celá chcíplo. polámaná. Přeno pro ně. Já koukám. Scary. Yeah. That is scary. Imagine seeing that 3 a.m. Viděla s ušima jako čau. Serus. Tam jsou asi ty opice, musím tam podívat. Jdeme no, to projít všechno. Kukáka. Nejsou tam. Nejsou. Koukejte na stromy, no. Wow, to je hezký klacek. Kamelky černý. Tady to kouříme, kamilky. Ej. Bych to chtěl domů takovou malinkou. Jo no. 2 mám dokonce. Gorilu a opičku. Pěkný sluníčko. Celé jasno, až dobré jasno. Jasno, až porážka. Ale mám chuť na pivo. A to jsou koně, kůň? Bobečku, to jsou... Children is horse. A jak? Children is horse. Wow. Bych chtěl takto přeskočit. A třeba nejsou agresivní. Ale jaký jsou hezký. Ty rohy. Jako to, když tě nabere, tak Oh my god, that is massive.
Oh my god. Že vytáhne tam to, ty pery, to znamená, že to, Že chce to zabít. ne, že jenom Že co? horny. Horný? Že chce to. Yeah. Beautiful. The giraffes are. Tak je to velký. Teda nezvelký zvíře. Mám. Tady ho mám. Šáhnu si na něj. Mám. Na krokodýla se těším, hodíme po něm něco. A tam už není, ne? On už Je. chcíp. Čo, tak tam musí ale dát jinýho. Ještě tak si to. Tady je to. Jsme sem. Jdeme. Nemůžeš jít, ne? Můžeš? Co to je? Sedeny. Dělejte! Já jsem se lekla. I'm scared. Yeah, I'm scared. Jo? A proč to není? A to může být? Jo? Hele, ale já se ho bojím. On na mě zavrčel. Tady to není? Můžem. Já se ho bojím. Já jsem thief with me. Ujej! Oni se mají dobře. Nazbírali pár holub na míráku a... Na míráku. A je svůj domeček. Já nevěřím, mají holuby. Co to je? Králík. Co to je? Králík. To jsou krysy. Králík, ty kryso. Jsou morčata. Jo, Hej, ale on morčata. tam je jeden zaseklý v tom. Jo. How is he getting out? Proto tam jsou všechny, oni mu chtějí pomoct. Ne, oni žerou trávu. Ale však on je tam zaseknutý. On se dostane, to umí skákat tohle. No to je hezky, ten šedivý. Tady je úplně malinký. Ano, on má pitbull. Tady je úplně malinký. Asi unicorn. Oh my god, co to je? Oh my god. To je úplně malinký, ryb. To je to? Ta pohádka. Kozí To sír. zavole. Kozí sír. Kozí sír. To je ta? Přímo ona. To je přímo ona. Šáhni si na ní. Ne, což ho kousla. Dělej. Já se bojím. Dělej, šáhni si. A teď jí dej pěstí. Já Dej jsem ty taky malinký mimínka, Ty taky. malinký jsou hezky. Odpusli si. Kozu, vole, co můžu si... Třeba čtu na internetě. Buzeranti, tam jsou buzeranti. Bob Buzeran Banhart. Jo, a tam může žít i dovnitř. Jo? Že žít tam. My jsme nechytli klíště. To by bylo na pekáču zlátko. Imagine that staring at you too at 3 AM. Oni si sedí Ani náhodou. v pohodě. Tak to ne. Čau. Co, se bojíš? Zůstaň. Tak on chodí, ne? Nahoře ocas. No, jdeme pryč. Nejdem. Že on útočí na mě, já mám na tohleto fakt smůlu. Útočí na tebe. On chce s tebou mluvit. On s tebou cítí nějaký vášeň. Spojení. Jo, vy máte stejný vlastně, ty se obě jak já. Jak on. Bílé a šedivé. Joj. Joj, on taky. Oni se trápějí. Joj. S nima mluvíte, jo? Nevím, kolik jsi tady. Nífal. Mám se zabil. Jo, běž domů. To je tvoje rodina. Jason by to asi nedal tady.
Baby byl tam, už by jí tam náčil. Jo. A proč jste taky máma, táta? Aspoň by se prošel pořádně. Šel by domů a šel by hned spát unavený. No, kam teď? Dolů. Vidíš ty kopce. Za chvíli si sedneme někam, přes chvíli cigáry. A budeme pokračovat. Maky, Však si už viděl to dost. Opičky, to vás vidím každý den, to bylo to není něco extra. Stačí. Marty. Ještě. Marty. Ty mi děláš, že se neznáme? Chcete jíst? Fuja, ty hovna! Chodím po někam, Hodně paníka. Tady by nás úplně se vysral až odsud. Já ještě to, že jsi Já dodal. Viděli jste toto na internetě? On utíkal hrok a šel na něj tygr. Že se sežal. A on to ukazoval. A ten hrok jsem pozval přímo do huby. Úplně ale vrk. No ještě. A tak lepší teď, protože pak budou pařáky a to už nejdu sem. Chodit vole ve 30. Jo. To je pravda. No, A jdeme tudy, tady jsou opice a tak. Pavilon čelem. Aha, konečně žádný kopec. To je příjemný, ne? Jo. Na rovině. Mám ráda rovinu. Prostě na rovinu to řeknu. Okay, we're gonna have a cigarette break, guys, so I'm gonna turn it back on. We're so hot, we need a drink, we're spocený, our legs hurt. Jo. Haven't seen much. Okay, right now we're sitting in this view. There's a giraffe. Co to je? Lion? Není. Tiger. lion. To je live, tady totiž jako live. Počkej, Iris se to it's jmenuje. a cheetah, ne? Ne. Iris se to jmenuje. Ne, je to... The tiger, bro. It's a cat. Snow White. Snow White. Jo. To jsou za Něco, jména. ne, je to něco snow, proč tam to píše, vidíte. Iris já nebo vím, takovýho. já vím, že to je něco snow, že... Okay, she's going to go through herself. Jako tady to máš taky napsané, musela to být. Tady. Tady jo. Co to? Irbis. Girbis. Jsem nepravdu. Irbis. No, já jsem říkal Iris, no tak to je stejné. Tak řeš mi to. A řekni no. Okay, so we finished smoking and we're making our way. Jdeme dovnitř. Drsný život. Ty píča, jako je hezký. Ale když spí ta zmrtka. Tam leží. Kde? Tady. No, vlastně jenom leží. Hodím po něm kámen, až se zbudí. Jak psy? Pani tygr. Něco takového. Tady to má rád Jason. To je poračka, jak má Jason. Surikata. Oh. That's so cute. Jason by nešel už domů, ale... Ne. Ne, Ivánko. Musíkaj. Oh, so cute. Se šukaj. Čo? Tak voda, viď? Špinavá. A tady Ty jsi to chtěl. Tady si to tam hodíš. Kámoš, já to nedám. Čuchej bundu. A to je úplně skleněný. Pozor, ať si jde se má zuby. No má. A velký to je. Tak to. Farmička. Hezký. Já si musím koupit Sushi. akvárko. Vyglej to jak je velký.
Jako je tady úplně hezký chladno. Jestli můžeš jít sednout. A to Ale mají tady zimu, to znamená, že to je opelerová voda. je... Vlastně oni jsou Antarktiky, ne? Hodně blízko. Hejky se znovu. Dělej něco. Otoce, já Pobav mě, nevím, říkám, to je salto. postupný. Pobav mě. Hej, so we just got out of the zoo. Jaký máte k tomu rezervace? Co? Recenze, ne? Ne rezervace. Co? Kam jdeš? Na druhou. Na večerky. Ty dá ten kebab. Jo, já si chci pití. No, jaký má teda to názor od dnešního dne? Bylo to fajn, bylo to super. Tak všechny zvířata byly leniví, co spali, anebo nic nedělali prostě. No, A my jsme chtěli něco vidět. A ty? na piči už nikdy nejdu. Jediné, co jsem viděl, byla jedna ryba. My si radši doma pustíme Animal Planet a tam něco dělají víc. Jo. Opičky mám taky doma, vole. A piči. Podle mě to bylo fajn, jako věděli jsme toho Ani dost. hyeny jsme neviděli, nic tam nebylo. Ty jsi sám hyena. Takže jsme teď... Takže jsme teď v kebabu, jdeme si najíst a jdeme domů, takže tím to chci ukončit a snad se vám to aspoň trošičku líbilo a bude potom další vlog a budeme dělat něco jiného a něco vás překvapíme. Takže zatím si mějte hezky, je hezký sluníčko, takže buďte na sebe hodný. Máš říct čau. Čau.